Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na superhrdinský novinky ze zbytku října a zhruba z půlky listopadu. Mám tady tuhle tu obří kupu, v dalším díle už pak dojedeme zbytek roku 2019 a měli bychom zase najet na pravidelný měsíční režim. A bude tady Umbrella Academy, Gotham Central, sebevražedný oddíl, velký DCčkovský eventy jako Věčné zlo nebo Metal. A Marvel, ten tady bude mít jenom dva kousky, to Miss Marvel a novýho Thora. Každý si podle mě vybere, vychází toho fakt, čím dál více není možný, aby jeden člověk pomalu kupoval úplně všechno. Začneme třeba tím Marvelem, kdy jako první tady mám Miss Marvel, generaci proč, druhou knížku. O Miss Marvel jsem v bublinách vůbec nemluvil, je to sérka relativně nová, vycházela někdy kolem roku 2013-14 pakistánské teenagerce, která vyrůstá v New Jersey a dostane superschopnosti. A je to taková jako strašně příjemná nová krev, kdy Kamala Khanová je vlastně ohromná faninka superhrdinů, že vyrůstá v době, kdy už jsou všichni etablovaní, kdy už jako několik let působí, ona sedí doma, má jejich plakáty, píše fanfikce a najednou se ten její sen o tom, že dostane superschopnosti, stává jako skutečností. A jde to hrozně krásně vidět na prvním příběhu, kde má potká v kanále Wolverina, dají si spolu týmovku a ona jako mnohem víc, než tam je nějaký strašlivý záporák, tak má takový jako ten nerdgasmus z toho, že potkala svého oblíbeného hrdinu a že s ním bojuje. A to nadšení je z toho hrozně krásně cítit. A Kamala je prostě sympatička. Je to hodně podobný takovým těm starším Spider-Manům, kdy Kamala neřeší nějaký jako kosmický problémy, ale je to hrdinka z Jersey, její prioritou je chránit sousedství, chránit tu její čtvrť, takže prostě chodí na hlídky, pomáhá lidem a má to takový ty jako superhrdinský základy. Jsou tam příjemný postavy, ta kresba... Kresba je taková trošku specifičtější, nesází tak na bombastickou akci, jako spíš na prostě hezké vykreslené prostředí. A vždycky, když to čtu, tak se u ní jako cítím dobře. Co mi na téhle Miss Marvel moc nesedlo, tak je to ten titulní příběh Generace proč, který se celý točí kolem generačního střetu, což na jednu stranu chválím, že jo, Vilznová píše komiks spíš právě pro teenagery, takže je super, že tam dává témata, které jsou relevantní. Ale je podaný podle mě jako strašně zvláštním způsobem. Jo? Ústřední myšlenka je to, že starší generace neustále nadává na ty mladý, že čučijou do smartphonů, flákají se, nic nedělají, že s nima půjde celá společnost vlastně do kytek. Což už je samo o sobě prostě strašně divný. Nová generace je někde úplně jinde a má úplně jiný jako schopnosti než baby movers. Ale fajn. A to, jakým způsobem se to tady ale řeší, já jsem to nějak jako nepochopil. Já možná fakt nejsem cílovka toho sdělení, už jako nejsem americký teenager a nemůžu to tady bohužel rozebrat, protože by to byl výraznější spoiler. Ale máme tady postavy, které jsou šíleně rezignované na život a dovolí, aby se dělo něco. Já vůbec nevím, v jaké bych musel být situaci, abych něco takového dopustil. A pokud už bych byl takhle rezignovaný, takhle pasivní, tak pak nedává vůbec smysl, že tam přiběhne Miss Marvel, hodí si optimistický proslov a všichni najednou jsou zase plní elánu a mají chuť bojovat za správnou věc a působilo to na mě fakt jako lacině, jako nějaká epizoda televizního seriálu, kde všechno bude sluníčkový a úžasný a ta mladá generace má najednou před sebou duhovou budoucnost plnou jednorožců. Nevím, tady to poselství prostě šlo mimo mě a působilo spíš trapně, než že bych si z něho něco odnesl. Ale jinak jako Miss Marvel příjemná, za ten druhý díl ale dostává jenom jako krčení rameny. Přejdeme k Thorovi, kdy se tady krváci pustili do nové série, Thor od Jasona Aarona. Má to na sobě číslo 1, tváří se to jako ideální začátek, ale to tak úplně není pravda. Jason Aaron píše Thora od roku 2012, má za sebou fakt jako 10 plus knížek a tady během Marvel Legacy došlo jakoby zase k přečíslování, zase všechny série začaly vycházet od prvního čísla, takže se jako vyresetoval i Thor, ale regulárně se odkazuje na ty věci, co byly předtím. Jde to vidět hlavně v prvním sešitě, který slouží jako takový zhrnutí dosavadních událostí, takže se tam objevují všechny postavy, které se objevovaly v těch předchozích knížkách, ukazuje se, jak jsou na tom, jaký je jejich status quo a pokud byste nic z toho nečetli, tak se tam můžete být z toho docela jako zmatení. Myslím, že naskočíte,
myslím, že jako pochopíte, co se tam děje, ale bude to takové to tápání. Aha, a dobře, Volstak je v nemocnici a má popáleniny a mluví se tady o nějakém atentátu na jako Freju a Loki dělal něco a teďka je k němu takový a takový vztah a já nechápu proč. A je to nevýhoda, že vlastně krváci sáhli tady po tomhle finále. Já jsou vlastně, nebo tenhle Thor má jenom 3 knížky plus velký event, kde to celý vygraduje a pak to skončí. No. Takže dostáváte vlastně jenom takovou tu finální mlátičku, ke které to postupně všechno spěje. Záporák Malekit, který ho můžete znát z druhého filmu, postupně dobývá jeden ten asgardský svět za druhým. Teďka se zaměřili na podsvětí a takový jako ohnivý bubáci a královna oharků míří právě do Helu, aby to tam všechno zlikvidovali a míří tam i Thor s Lokim, aby tomu zabránili, aby tu říši před nimi uchránili, protože pokud by se k Malekitovi přidali všichni padlí, tak by měl Asgard vážný problémy. A jakmile se rozjede tenhle ten příběh, tak už jako Aaron dělá takovou tlustou čáru a moc se na tu minulost neodkazuje, už je to dobrodružství, který šlape samo o sobě, s tím, že teda taky hojně využívá minulý postavy z různých Thorových dobrodružství, ale tam se podle mě vůbec nic neděje, pokud je neznáte. Celý to šlape velmi dobře, Loki má svoje typický charisma, některý dějový zvraty jsou takový jako lehce přitažený za vlasy, kdy zase nemůžu spoilovat, že jo, ale objeví se tady třeba Thanos, který neplní skoro žádnou roli, ten je tady podle mě jenom proto, že Aaron ví, že ten jeho rande do finále a potřebuje odstřihnout nějaký, nebo uzavřít nějaký linky z minulosti. Měli jsme komiksovou sérii Unworthy Thor, kde se právě Hela začala paktovat s Thanosem, jenže potom Marvel potřeboval Thanose pro jejich událost s Kamenama Nekonečná, aby byl někde úplně jinde, Aaron si uvědomil, že ho nemůže použít, takže tady jako Thanos jenom přijde, něco udělá a zase zmizí z té série, aby si podle mě mohl udělat takovou jako fajfku a říct hele konec a působí to tak jako zvláštně. Jinak je to ale fajn příběh, akce v Helu má šmrnci nápaditá, využívá tam střed démonů a moderní technologie, což už ostatně měl Walter Simonson, ale Aaron na to jako vesele navazuje. Je to celý kreslený Michaelem Del Mundem, což je spíš takový jako experimentální kreslíř, má jako svůj chaotický styl, nebo každý komiks kreslí trošku jinak. Jo. Měl Elektru, která byla taková hodně jako artovější, tady dává naprostý chaos. Jo, ve chvíli, kdy tam jsou konverzačky, tak na ně se dívá tak jako OK, protože ty postavy nemá úplně tak jako dokonalý, ale jakmile tam přijde bitka, tak se to fakt jako zdrcne na změť barev, chapadel, SFX-ek, jo, když někdo někoho praští, on to tak jakoby zvýrazňuje a líbí se mi to a k tomu chaosu v tom pekle to sedí, byť jako je zvláštní, že Marvel pustil Del Munda do série, jako je Thor, jo, protože to není úplně kreslíř, který by dělal takový ten širej poctivý mainstream, ale jede si spíš vlastní cestou. Potom tady máme i jako linku z budoucnosti, kterou taky Aaron táhne už docela dlouho o králi Thorovi, který znovu zabydluje zemi a je tam boj o její budoucnosti. Tady se taky nemusíte ze začátku úplně docela chytat, ale dojde tam na epický fight Thora proti Wolverinovi poháněnému Phoenix Force, takže si užijete aspoň velkou mlátičku. Že jo, za mě tenhle ten Thor dobrý, za mě palec nahoru, ale já mám Aarona načtenýho. Pokud jste nic z toho jeho ranu nečetli, tak můžete ze začátku trošku tápat, ale minimálně u téhle první knižky se chytnete a v pohodě si to užijete. Přejdeme na DC kakáčko, mám tady Batmana Černou rukavici, která napravuje jeden z největších fail BB artu, který vydal Batmana a syna, což byla jednička, a potom z nějakého důvodu vydal Batmana RIP, Rest in Peace, což byla trojka. A Batman RIP je už tak strašně složitý na pochopení, že pokud k tomu neznáte tohle, tak se budete totálně ztrácet. Navíc to je podle mě komik, který není moc jako vhodný na český trh, protože vyžaduje už nějaké jako znalosti Batmana a Morrison tady propojuje moderní kontinuitu s bizárníma příběhama ze stříbrného věku. Celkově se s tím Batmanem hodně jako hraje, je to výborný čtení, ale je takový dost jako náročný a musíte vědět podle mě, do čeho jdete. Není to úplně komiks vhodný do komiksového kompletu, že byste si ho koupili za 250, hele, já si jdu přečíst Batmana a pak najednou zjistíte, že to je něco úplně jiného než třeba Snyder a takový ty běžný akční Batmanovky. Jo, pokud čtete jenom DC kakáčko, koupíte si jenom tohle a nebudete k tomu mít ten RIP, tak ten komiks absolutně nefunguje, už teďka vám můžu říct, že ho nedoporučuju.
Pokud naopak čtete nebo si chcete přečíst celý toho Morrisona, je to super, ale vyžaduje to fakt jako maximální pozornost a i nějakou tu přípravu a googlení. O čem to je? Máme tady první příběh Klub hrdinů, kde Morrison právě naráží na nějaký jako starý superhrdinský příběhy, kdy se dali dohromady Batmani z celého světa. A na takový ten Mirko Dušinovský Silver Age on teďka pohlíží s cynismem. Ty hrdinové se zase po letech schází na opuštěném ostrově, kde ukazují se mnohem víc jejich jako temnější stránky, nějaký závislosti, propukují tam na povrch jako spory mezi těma členama. Je to výborný, zvrhne se to v trošku takovou detektivku a la Agatha Christie, kdy někdo začne ty jednotlivý Batmany vraždit a Batman a ostatní to musí vyšetřovat. Je to výborný příběh. Tenhle ten funguje sám o sobě, strašně mě bavilo, je tam spousta skvělých nápadů, je tam spousta pomrkávání na tu starou historii. Klidně by za mě mohl být delší, jo? V některých ohledech je docela uspěchaný, klidně by mě nevadil jeden, dva další sešity, kdy tam jako vrah si víc hraje s těma Batmanama. Takhle je to fakt jako jede na stovku, na 120 celou dobu a než se pořádně zorientujete, kdo je kdo a kdo má jakou agendu, tak ten příběh končí. Ale je to rozhodně fajn. Potom v druhé půlce té knížky už se rozjíždí titulní Černá rukavice, kdy tady máme tajemnou organizaci, která je všechno sleduje zpovzdálí a má ultimátní plán na to, jak zlikvidovat Batmana. Zní to trošku jako sobí tribunál, můžeme říct, že jako Snyder se tím pravděpodobně dost inspiroval. Tihleti záporáci nejsou tak cool, že by měli masky a že by se scházeli někde v obřím labirintu, ale jsou mnohem nebezpečnější a jejich plán je jako mnohem propracovanější. Kresba je super, střídá se tady několik jmen, máme tady osvědčeného Tonyho S. Daniela, ten má takový ty temnější Batmanovky, jsou tady výborný práce s panelama, celkově tohle je jako skvělý Batman, ale úplně než to ostatní, co budete s temným rytířem číst. Od všech těch vážných superhrdinů si dáme komediální přestávku. Vyšel novej Lobo, Dědička a další příběhy. Po delší době tady máme Loba, který má kompletně nové příběhy, předtím krváce vydávali spíš takový ty reprinty. A jak mě ty minulý knížky typu Incident na pánských záchodcích příliš nebavily, a ty jednotlivý zápletky mi přišly takový jako hloupý, jenom byly tam jenom proto, aby na ně mohl Alan Grant naroubovat nějakou akci a mlácení. Tak tady je to. Tady už se podle mě rezignoval na to snažit se vymyslet něco originálního a dává prostě čtenáři fakt jenom to na masakr a jenom ty hlášky, který od Loba chce. A titulní příběh je o tom, že Darlene, servírka z baru u Ala, kam Lobo v prvních knížkách chodil a vždycky to tam všechno rozmlátil, zdědila hrozný prachy a protože se je potřebuje vyzvednout na jedné nebezpečné planetě, tak si najímá Loba jako bodyguarda. A následuje přesně to, co čekáte, jedou se pro prachy a cestou na ně furt někdo útočí a snaží se tu Darlene odstranit, aby ty prachy zhrábly pro sebe. Není to úplně příběh, který by utáhl takový rozsah, jaký má, protože se pořád opakuje to stejný, objeví se nějaká hrozba, Lobo ji zlikviduje, změní se třeba trošku prostředí a to samý znova. Ale má spoustu scén, které jsou fakt vtipný, jde vidět, že Alan Grant dokáže jako vymyslet nějaký jiný gag, než je třeba utržená hlava. Máme tam pokusy o to, aby se Lobo stal romantik, tak to je výborná dvoustránka, skvěle vypointovaná. Na začátku tady máme velký gang tlustochů, který jdou vyžrat All You Can Eat, tak ty mi taky přišly jako vtipný. A je to takový ten Lobo, kde se na vás jako z každé stránky valí x vtipů a i když mě třeba jako tři přijdou blbý a jeden dobrý, tak furt tam těch dobrých jako vtipů je dost, aby vás ta knížka bavila. Jo, je to furt jako ten typický Lobo, nečekejte nic jako jinýho, než jste dostali v těch jiných knížkách, možná trošku jako lepší scénář, který fakt jede na dření té akci a těch hlášek a pokud máte rádi Loba, tak budete jako spokojení. Jsou tady i nějaký bonusový příběhy, mimo tu Dědičku, v tom prvním se dostane Lobo na veletrh zbraní, tak to je celý, to slouží celý jenom k tomu, aby tam mohla být prostě obrovská rubačka, kde proti sobě jde Lobo, ještě jeden lovec odměn a začínají někde na kudlách a končí na obrovských bombách. Tak to je takový jako body count v kostce, to je prostě jako brutalita na 200%, ten mě docela bavil. A pak je tady ještě takový jako zvláštní příběh o vědci, který staví něco na způsob Frankensteinova monstra a furt se mu tam objevují cestovatelé časem. A to je přesně ten případ ala ty minulý knížky, kde se spíš Grant snaží o nějakou jako zajímavou zápletku, na kterou by narouboval toho Loba, moc mu to nejde. Celý to působí jako dojmem natahovaného vtipu, jo? Kdy se tam třikrát, čtyřikrát zopakuje jedna situace,
kdy tam se objeví lovec, začne na někoho střílet a pak řekne aha, a já jdu v blbej čas, ten můj cíl tady ještě není a zmizí. No a vy pak celou knížku čekáte teda na ty poslední stránky, až se tam ta osoba, kdy vám úplně jasný, kdo to je dávno, dávno předem, objeví, celý to nějak skončí a tohle se Grantovi úplně nepovedlo, ale jinak jako dědička docela zábavná. A v rámci loba i klidně ten palec nahoru dám, musím pochválit překlad Pavla Dorta, který tady vymýšlí prostě novotvary, různý nový nadávky a jde vidět, že si na tom dal strašně záležet. Fascinuje mě, jak se na takové blbosti jako Lobo dal překladatel tolik záležet, ale jako proč je Lobo v Čechách tolik úspěšný, tak za to může Pavel Dort, neplést Václavem Dortem z Comics Centra, protože v angličtině, to šlo vidět právě hodně na těch předchozích dílech, který překladal někdo jiný, kdy v angličtině ten Lobo vlastně moc vtipnej není, ten se tam jenom tak jako hrká nějaký jako rádoby vtipný hlášky, ale Pavel Dort si tam vymýšlí úplně nové věci, dává tím bublinám úplně jiný rozměr a dělá z toho aspoň trošku něco vtipnější komiks. Z hlediska všeho, co tady mám, tak je to prostě průměr, je to vyloženě tupá odpočinková věc plná mácení, říkám v rámci ostatních Lobovin spíš palec nahoru. A občas vypnout neuškodí. Batman Detective Comics, Život v osamění, opět James Tynion čtvrtý, jediná knižka ze znovuzrození, kterou tady teďka mám, moje oblíbená sérka Detective Comics, nebo oblíbená, říkám, že je oblíbená, mně se strašně líbila první knižka, druhá měla velmi zajímavý témata, ale tak už to provedení místy skřípalo, trojka, čtyřka byly v pohodě, ale už nic světobornýho, teďka tady máme pětku, je to pětka, jasný. A vrací se Robin, Tim Drake, který zmizel, že jo, v té první knižce. To je za mě asi takový jako první docela výrazný fail, protože jsem z té knižky neměl pocit, že by mi nějak důvodnila a opodstatnila, proč ten Robin byl vlastně pryč. Na začátku tady máme příběh z jeho pohledu, kdy je ve vězení pana Oze. Celý to spíš slouží jako takový doplnění pozadí k příběhu Oz Effect, který probíhal na stránkách Action Comicsu, kdy se odhalí vlastně takový ten tajemný záporák v pozadí toho znovuzrození. Můžete být trošku zmatení, pokud to neznáte, protože ten příběh prostě nijak nevrcholí. Ten vrcholí na stránkách Action Comicsu, tady se tak jenom něco jako ukáže, naznačí. Na druhou stranu, já jsem Oz Effect četl a stejně moc ten jako jeho plán nedával smysl, proč zrovna Robin čeho tím chtěl dosáhnout. A tady ty první sešity jsou takový jako zvláštní, jo. A spíš vám se snaží říct, hele, u Supermana se děje něco důležitého, běžte si ho koupit. No, potom máme Robina zpátky a rozjíždí se tady taková jako terminátorská zápletka, že se v Gothamu objeví Tim Drake z budoucnosti, z alternativního vesmíru, který na sebe musel vzít kostým Batmana, je přesvědčený, že celý svět půjde do sraček a aby tomu zabránil, tak musí někoho zabít, musí zabít nějakého superhrdinu, který tohleto všechno způsobí. Čili relativně klasická zápletka s testováním v čase, ale pracuje podle mě zase jako s moc hezkýma tématama. Jo, kdy to, že se Tim Drake stal Batmanem, tady není vnímáno nějak pozitivně, on to naprosto nesnáší, je naštvaný, že do téhleté role spadl, řeší se tu to, jestli Batman ničí Robinům život, řeší se tady prostě temná stránka toho, nebo ne temná, odvrácená stránka toho, že je někdo Batmanem, že je někdo superhrdina, jaký oběti to přináší a prostě Tynion je zpátky a vrtá se v podobném tématu jako v tom syndikátu obětí, jo, kde jsme se dívali na jako pozůstalí nebo prostě lidi, kterým superhrdinové něco vzali, tak teď se díváme na to, co superhrdinové berou sami sobě. A je to krásně podtržený právě tím budoucím Batmanem. Tohle se mi hrozně líbilo. Nemí to ten chaotický úvod, kde bych fakt jenom pokrčil rameny, proč teda ten Tim Drake vlastně mizel a co tím vším chtěl Tynion říct. Tak jsem z toho naprosto nadšený. Takhle je to za mě velmi kvalitní nadprůměrný batmanovský komiks, kde se dočkáte hromady akce, ale servíruje nějaký jako zajímavý myšlenky a zajímavý témata. Bohužel, co mě ještě trošku štve, je, že na ně úplně jako nepřináší ty odpovědi a byl bych rád, kdyby se nějak jako rozdíly v dalších knížkách, což nevím, jestli budou, snad jo, ale palec nahoru, tohle se mi líbilo a mám rád, když se snaží mít superhrdinský komiks nějaký přesah. Tím se oslým můstkem trošku dostávám k úplně jinému pohledu na superhrdiny, kdy na to, jak vnímá Batmana a všechny gotamský grázly policejní oddělení, mám tu třetí díl série Gotham Central od Eda Brubakera a Grega Raky, kdy každý z nich píše jako jiný tým policajtů.
A nemáme tady teďka jeden dlouhý příběh, jako to bylo třeba minule s Jokerem, ale spíš série takových kraťasů, kde každý z nich se zaměřuje na... Nebo on, využívají prostě pozici té série na maximum. Není tady jako žádná vyloženě detektivka a žádný řešení nějaké jako velké záhady v jednom příběhu s Catwoman trochu, jo? Ale spíš je to právě zaměřený na to, jaký trable mají policajti v tom městě plném supráků. Jo, kdy se v prvním příběhu se dostanou do přestřelky gangů, policajt tam někoho zastřelí a teďka následuje jako vnitřní šetření, jestli použil tu zbraň oprávněně nebo ne. No a protože jsme v Gothamu a policie je skorumpovaná, tak některé ty jako důkazy zmizely a rozjíždí se tam takový jako vnitřní drámo. Máme tam sešit, který je celý zaměřený na to, jak policie zareaguje na to, co Batman provedl v nějaké jako jiné řadě, jak se s tím vypořádá. Máme tady komiks, kde se musí jako vyrazit do Keystone City, protože tam je záporák, který něco provedl v Gothamu a nastavuje takový ten mod a la Hannibal Lecter, kdy záporák je prostě x kroků před policajtama, manipuluje s nima, hraje si s nima, má přesně to, co oni potřebují a oni se to s ním snaží dostat a ideálně zabránit tomu, aby jako způsobil bugr a dostal se na svobodu. Je jako spousta skvělých myšlenek, je to prostě kriminálka, kterou nikde jinde než v Gothamu nenajdete, tohle nejsou klasické detektivky, strašně mě to baví, dialogy jsou výborně napsané, pomalu ani nejde poznat, že něco píše Brubaker a něco Raka, protože oba jsou skvěle zahraní a atmosféra té série pořád jede zcela dokonale. Trošku políček BB Artu za práci redaktora, kdy ranaři, lotři, že jo, rogues, záporácký tým z Flashe už má takhle dva názvy, který se bíjí, tak tady to přeložili jako darebáci, nedává to smysl, proč, ale mimo tohleto je Gotham Central dokonalej. O kresbu se stejně jako v minulých dílech postaral Michael Lark, má to spíš menší panely, není to ten učesaný dokonalý mainstream jako třeba u Batmana a jinde, je spíš taková jako minimalističtější, surovější, hodně se pracuje ze stíny, skvěle to k tomu pasuje k té kriminálce, že tady prostě nečekáte velkolepý akční scény a obrovský splash panely. Tady jsou prostě konverzačky, stránky jsou často laděné do nějakých jednotných barevných filtrů, skvěle to podtrhuje ten zážitek, který jako Brubaker za koukcou, tady jasný doporučení, toho se fakt povedlo. Jdeme dál, třetí sebevražedný oddíl z Nové 52, Smrt je pro pitomce. Tady mě při čtení úplně došlo, jak strašně pozadu BBR touhletou řadou je. Protože zatímco Rebirth máme u nějaké páté knížky, tak Nová 52 je teprve u třetího dílu. Navíc tady máme tie-iny k smrti rodiny. Že jo, to tady krváci vydali už strašně, strašně dávno. Příběh, kde se Joker bez obličeje vrací. První knížka proto ani tak nesleduje sebevražedný oddíl a sleduje Harley Quinnovou, kterou Joker unese, že jo, je zpátky, takže chce svou milou. A je to strašně divný a strašně zvrácený, ale docela mě to bavilo. Jo, ten Joker je tady vykreslený jako totální psychouš, jako totální jako sadista, který mu se vůbec nelíbí, že Harley se jako osamostatnila, že začala randit s Deadshotem a prostě jde si tvrdě pro ní a je schopný jít přes mrtvoly. Ten jejich zvrácený vztah je tady vyšponovaný úplně do maxima. Strašně se mi líbí, jak je tady Harley psaná. Tohle je ještě předtím, než dostala tu svoji vlastní sérii od Palmiotyho a Conorové, která tu postavu prostě posunula úplně novým směrem. Tak tady vlastně scénáristi pořádně nevěděli, co si za Harley počít. A tohle jakoby je její emancipace. Tady se ona tomu Jokerovi jako dokáže postavit. Pokud jste četli, že jo, Batmana od Snydera, tak víte, jak to tam s ní skončilo. A z těch scén mezi nima docela mrazí, je to drsný, je to až nechutný, ten Joker je tady fakt, je jeden z komiksů, kde je Joker fakt jako největší parchant, kde ani tak není takový to klanský šílenství, jako tady už čirej sadismus. Potom to bohužel už spadá do takové té klasické šablonky sebevražedního oddílu, jo, hele, nějaká mise, nějaký záporák, běžte něco dělat, je, ta postava je zrádce a za mě to trošku ukazuje velký prostředníček na čtenáře, protože rezignovali na nějaký napětí. V první knižce se ta série snažila odlišit a být drsná tím, že tam jako umírali postavy a
snažili se ukázat, že jsou všichni postradatelní. A teďka najednou se ty postavy zase oživují, zase se vrací, celý to působí dost jako divně. A tahle ta dějová linka už mě jako nebrala a jakmile se tam objevuje prostě většina toho sebevražedního oddílu, spadá to docela do jako průměru. Jako dostáváte asi to, co čekáte od sebevražedního oddílu, znamená mise, akce, přestřelky, výbuchy, OK, ale na to, jak jako to nastaví laťku na začátku a jak to nasazuje vážný téma, tak pak to spadá fakt do těch největších klišé od sebevražedného oddílu. No. Takže tady je za mě jenom takový jako krčení rameny, pokud jste fantové Harley a chcete vidět trošku jinak psanou a chcete vidět její vypořádání s Jokerem, tak si to přečtěte. Tak, dostáváme se do závěru, máme tady poslední tři komiksy a shodou okolností jsou dva obrovský DC eventy. Máme tady Věčné zlo, což je velká událost Nové 52 a Metal, což je velká událost Znovuzrození. Začněme tím Věčným zlem. Oni mají vlastně oba hrozně podobnou zápletku, kdy se z jiné dimenze dostane na naši zemi tým padouchů. Ve Věčném zlu je to jakoby zlá verze Justice League a v Metalu to jsou zlí Batmani, kdy každý má schopnosti nějakého člena jako Justice League. Jo, čili hodně podobný, ale v obou případech se s tím pracuje úplně jinak. Věčný zlo je jakoby uzavřený, celý ten event vychází v téhleté knížce. Nemáte k němu žádný bonusový příběhy, takže občas ty postavy budou mluvit o něčem, co se děje i v jiných řadách, ale podle mě to v pohodě pochopíte. Ten hlavní příběh prostě funguje a nemá žádný jakoby nedotažený věci. Oče Věčné zlo je, už jsem vlastně naťukl, do naší země se dostane zločinecký syndikát, který prchá ze svého vesmíru, protože je tam nějaké velké zlo, které ho ohrožuje a rozhodnou se ovládnout kompletně naši zemi. Jeff Jones tady vychází z komiksu Granta Morrisona Země 2, ten můžete znát z DC komiksového kompletu, přidává tam nějaký trošku nový postavy, některý jako posunuje jiným směrem, jsou to prostě zvrácené a perverzní verze členů Ligy spravedlnosti, kdy Green Lantern je prostě ubožák závislý na moci prstenů, nedokáže se jí zbavit a tak dále a tak dále. Nebudu to prozrazovat, je zajímavý. Je docela zábavný to sledovat, ale jak je to hodně zředěné na akci, tak ty postavy úplně nemají prostor pro nějaký jako osobnější vývoj. A zatímco Morrison se právě vyliboval v té jejich zvrhlosti, tak tady jsou spíš jako jenom v těch akčních rolích. No a ten komik navazuje na Válku velké trojky, kde se v závěru právě syndika dostal do našeho světa. Tady, když přichází na scénu, tak přichází s prohlášením, hele, Liga spravedlnosti je mrtvá, nemá nám kdo stát v cestě, svolávají všechny záporáky na společnou schůzi, říkají jim tak a vládneme my, nastalo zlo, svět je náš. A některým postavám se to tak jako úplně nelíbí. Tady na obálce vidíte Lexe Luthora, který rozhodně nestojí o to, aby v čele byl zase nějaký jako zlej Superman, protože Lex Luthor je pánem svého osudu a začíná se tak jako roubovat, nebo začíná prostě provádět vlastní agendu, jak se tady těchto padouchů ideálně zbavit. Klasickou Ligu spravedlnosti tady úplně nečekejte, někteří členové se tu tak jako mihnou, nebo tu mají svoje roli, ale je to komiks, který stojí na záporácích, což je docela příjemný. Na záporácích, kde se právě ukazují ty jejich morální hodnoty, to za co stojí, že ne všichni záporáci chtějí vidět spálený svět a nechtějí něčemu vládnout. A je to, má to naprosto jako bombastický nástup na scénu, ty první scény jsou hodně silný, zločinecký syndikát se ukazuje opravdu jako výborná hrozba, pak to bohužel jako jde podle spíš jako předvydatelného schématu a závěrečný jako akční finále je tam jako velká mlátička, od které jsem čekal možná trošku víc. Na druhou stranu tady máte fakt jako podle mě všechno, co chcete od akčního superhrdinského blockbusteru. To znamená skvělý záporák, opravdu velká hrozba, kde chápete, proč se ty postavy musí spojit. Jsou tu perfektní akční scény, je to hromada bitek, který pak gradují jako v masakrózním finále, kde proti sobě jdou úplně všichni a je to super. No, tohle fakt jako doporučuju všema deseti, kreslí to David Finch, batmanovský kreslíř, který umí, ten dělá, že s Tomem Kingem Znovuzrození, myslím, na prvotřídní kresba, fakt jedno z těch velkých jmen DC kreslířů a co event máte v jedné knížce, takže tady rozhodně doporučuji, tohle byste si neměli nechat ujít. Pár lidí se určitě zeptá, hele, co bych na to měl mít načtený. Jako v ideálním případě je tohle další knížka do Ligy spravedlnosti Jeffa Jonesa z Nové 52. Jo, odkazuje se to na nějaký věci z té Války velké trojky, tu zase nejde číst bez těch předchozích knížek, že jo. Na druhou stranu, pokud
rezignuje, nebo pokud nepotřebujete vědět úplně všechno, tak si myslím, že si to užijete úplně v pohodě samostatně. Jo, prostě na začátku musíte přijmout fakt, že zločinecký syndikát už je na scéně, že už Liga spravedlnosti je ze hry. Když si předtím přečtete tu Zemi 2, tak to taky jako pomůže a můžete víc docenit, jak s tím Grant Morrison, Jeff Jones pracuje. No a dostáváme se k tomu druhému eventu, k Metalu, který naopak krváci vydávají kompletní a rozkouskovaný do tří knih. Tahle ta je uprostřed a slouží k představení všech hlavních záporáků. Už jsem to vlastně trošku jako prokecl. V základu celý Metal je o tom, že se do naší reality dostanou záporáci z temného multivesmíru. Vlastně Batmani, které představují ty největší strachy Bruce Wayna. Každý Batman je vlastně spojený jakoby s nějakým členem Ligy spravedlnosti. Máme tady Batmana, který ovládá Speed Force, máme tady Batmana s prstenem Green Lanterna, a supermanovský Batman je zase jako zmutovaný do Doomsdaye. A dělají bordel, snaží se ovládnout náš svět a všemu tomu šéfuje Batman, který se směje, což je vlastně jako jokerovský Batman, postava jako s nejvíc creepy a nejvíc jako úžasným designem, který se tady šklebí i z obálky, to je fakt jako parádní. No a tato knížka právě představuje ty jednotlivý Batmany. Každý je to složený vlastně z několika jako jedno one-shotů, jedno sešitů, každý je zaměřený na nějakého toho Batmana. Dozvíte se, odkud přišel, jak vlastně vznikl a sem tam se tam prolínají i scény ze současnosti, kdy jako ovládají jedno to město za druhým. Poměrně jasně to dodržuje takovou tu šablonku, že já nevím, zlej Batman Flash jde proti Keystone City a bojuje proti Flashovi, a Aquamanovský Batman jde bojovat proti Aquamanovi a tak dále a tak dále, ale funguje to docela dobře, ty příběhy jsou fajn, vždycky jako mě bavilo čekat na to, co se v tom světě zvrtne, jak to, že se z Batmana stane tady tohleto. Dost oceňuju, že scenaristi přistupují k těm Batmanům opravdu jako k strachům Bruce Wayna, co by se jako mohlo stát, kdyby se něco fakt jako pokazilo, že to nejsou prvoplánový nápady, tak hele, potřebujeme napsat Batman Flashe, jako udělat co nejdrsnějšího, ale třeba Batman sfúzovaný se Cyborgem, jako takhle, ty Batmani mají vlastní jména, jo, abyste se v tom víc chytali, tak já používám tady ty zkratky, tak prostě Batman Cyborg je Batman, který se vzdal posledního lidství, sfúzoval se ze strojem, aby se stal jako ještě efektivnější mašinou pro boj proti zločinnosti. No a celý se to samozřejmě jako šeredně zvrtlo, protože to ta empatie a to lidství je pro Batmana jako naprosto zásadní, že jo. Takže už je na straně záporáků a takhle to jako probíhá se všemi těmi Batmany. Koukám, slunko mi sabotuje natáčení, ale to už vydržíme. Jediné, co té knížce trošku jako podráží nohy, je, že čtete asi 7x vlastně o nějakých zlých Batmanech. Pokud to si to dáváte na jeden zátah, tak už je to furt vlastně to stejný dokola. Vždycky prostě se objeví Batman, říkáte si tak, co se pokazí jako tentokrát. Dělají na tom ty lidi, kteří píšou ty dané série. Takže zlýho Batmana Aquamana píše Dan Abnett, který píše Aquamana ve znovuzrození. Batmana Flashe píše Williamson, který píše Flashovou sérii. Dost těch knížek dělá Tynion čtvrtý. Máme tady jeden díl toho hlavního eventu Metalu, Snydera. Je to jako v pohodě knížka, která právě připravuje půdu pro to velký finále. Jo. Příliš neposune dějem toho Metalu, ale představí vám všechny záporáky, ukáže vám jejich proces likvidace, odboje a toho, jak ovládají jednotlivý města. A jsem fakt zvědavý na tu třetí knížku, jak to celý dopadne a co tihleti Batmani předvedou, protože design mají výborný a origin taky, tak ještě, aby jako mohli pořádně zatopit těm hrdinům. No. A poslední knížka je Umbrella Academy 3 Hotel zapomnění, vlastně taková alternativa k Marvelu a DCčku, komiks, autorský komiks Gerarda Weye a s kresbou Gabriela Ba, který sází právě na jako prvky divnosti a toho, že se snaží být jako něčím nový, provokativní a jde si kompletně svou cestou. Což u Hotelu zapomnění nevím, jestli je úplně dobře. Tady je podle mě s tou divností zachází až moc daleko a od začátku tam rozjíždí obrovské množství příběhových linek. Pomalu každá postava si řeší svoje vlastní dobrodružství a díky tomu ten komiks má extrémně rychlý tempo, že vám ukáže, já nevím, dvě stránky z jedné scény, střih, skočí k jiné postavě, střih. Každá řeší dobrodružství, který by pomalu vydalo na samotnou knížku, kdy v centru máme Hotel zapomnění, kdy otec té rodiny jako vytvořil
někde bokem dimenzi, kam zavíral všechny záporáky, vyloženě jako podivné místo, podivný hotel uprostřed ničeho, kde jsou záporáci držení, dostávají na jídlo šváby, taková fakt jako podivná představa. Minul, aby jako na to kompletně rezignoval, celou knížku by udělal jenom o tom hotelu, které je fakt jako skvělé, z kterého bych chtěl vidět mnohem víc, ale Gerardovi to nestačí a některé postavy letí zkoumat novou dimenzi v takových těch jako starých 70-kových sci-fi dobrodružstvích. Máme tady vyrovnávání se s rodinou, máme tady detektivní zápletku, máme tady vyvolávání mrtvých a hledání pokladu a prostě je to chaos. Vy tak jako první tři sešity budete číst věci a vůbec nebudete chápat, co se děje. Je to takový ten komiks, který je prostě spíš, měl jsem z něho pocit, že je spíš póza, než že se snaží vyprávět příběh. Respektive já mám rád, když jako od začátku zhruba vím, co se děje, můžu si skládat teda nějaký střípky a něco si domýšlet, ale tady fakt jako čtete a nemáte šanci moc jako chápat. V druhé půlce to teda začne jako pomalu zapadat do sebe, ale tady už jsem trošku jako ztrácel pozornost a už mě to příliš nebavilo, protože ten přístup, jaký Gerard Way volí, já úplně nemám rád. Nakonec mi přijde, že některé ty dějové linky, kdyby tam vůbec nebyly, tak se nic nestane. Proč je tam linka s hledáním pokladu, nevím, asi aby tam byla ta daná postava, která v ní figuruje. Jinak je to ale jako klasická Umbrella v tom smyslu, že tam je prostě spousta divných scén, spousta jako skvělých nápadů, jo, kdy ten hotel je skvělej, pro zkoumávání toho vesmíru má výborný momenty a jako strašně se mi to líbí, ale Gerard Way furt jako nemám z něho pocit, že by byl komiksový scénarista. Furt mi přijde, že jako sedne k papíru a že jak je jako z kapely, kde jsou prostě po sobě krátké písničky, tak on chrlí tohle a pak to všechno tak jako míchá do sebe a ten výsledek není úplně jako ideální album. No. A Gabriel Ba, já s tou jeho kresbou mám tady trošku problém. Ona je taková jako minimalistická, připomíná mi v některých místech Mignolu, jakmile tam jsou konzverzačky, fajn, jakmile tam jsou jako bizarní výjevy typu toho hotelu nebo jiné dimenze, fajn, jakmile dojde na velkou akci, tak je to nepřehledný a ztrácím se v tom. Což jako už u takhle zmateného komiksu úplně nepomáhá. Takže za mě tohle je asi nejhorší Umbrella. Furt se v tom dají najít jako dobrý momenty, ale ten příběh úplně nedrží pohromadě. Ze všech komiksů, co tady mám, mi svým scénářem přijde nejslabší, nejzamotanější. Neměl jsem ani jako chuť v tom hledat nějaký smysl, protože mě to příliš nebavilo a tady dám ten jako palec dolů. Byť jako průšvih to není, jo. To byly dnešní superhrdinské novinky, spousta fajn věcí, každý si vybere od takových jako prvoplánovějších, akčnějších komiksů typu Lobo a sebevražedný oddíl po komiksy, který vás nutí nad něčím trošku víc přemýšlet, což je Gotham Central, což je ten detektiv komiks od Tyniona, po velký megalomanský superhrdinský blockbustery a události, že jo, což je Metal a Věčné zlo. Komiks měsíce mám dva, protože se to úplně nedá srovnávat. První je Gotham Central, protože tato sérka je fakt kvalita. Jsou to superhrdinové podání úplně jinak, podání pro dospěláky. Prostě to sledovat, jak policajti řeší případy, jak ten Batman se jim tam spíš plete a někde se objeví, něco zavrčí a úplně tím jako, nechci říct se slovíčko, prostě hodně štve. Tak je paráda, Brubaker umí, má to skvělou atmosféru, takže pokud chcete něco trošku jiného, tak tohle. A pokud naopak chcete zase úplně protipol a ten superhrdinský mainstream v 100% podobě, kde jsou mlátičky, bitky, akce a velkolepý prostě božsky nakreslený scény, tak jako Věčný zlo. Tyhle ty dva komiksy byste měli mít doma. Tyhle ty se fakt jako skvěle povedly. To je z dnešních komiksových bublin všechno. Dík, že jste koukali, já se budu těšit zase příště komiksu. Zdar!